Vítám všechny šikulky u svého dalšího videa. Ukážu vám, jak si jednoduše můžete vyrobit balíček na dárek pod váš vánoční stromeček. Připravíte si gumičky podle svého vlastního výběru. Já budu vyrábět z fialových, zelených, modrých a žlutých gumiček. Kromě těchto gumiček si připravíte vlnu nebo provázek. Vlna měří asi 40 cm. Kousek látky 6x9 cm, ta je na obalení třeba takového dárečku, který potom vložíte do balíčku. Připravíte si pevný a pomocný háček a na zkrácení provázku budete potřebovat nůžky. Stav si dáte tady do této stejnoměrné pozice. A pokud se vám balíček líbí, můžeme rovnou začít. Budeme nasazovat gumičky po jedné. Tato gumička bude dvojitě a ještě skříženě. Začínáme na první místa ze předu. Další gumička bude nasazená na první, boční a druhé prostřední místo. Třetí gumička na druhé boční a první prostřední. Pokračujeme gumičkou na druhé boční místo a třetí prostřední. Gumičky vždy překřížíme. Další dvojice gumiček. Pokračujeme tam, kde jsme skončili. A ještě naposledy. A ukončíme nasazením jedné dvojité skřížené gumičky na konci. Nasadíme si vrstvu po jedné gumičce kolem. A přetahujeme všechny spodní gumičky, všechny tady ty dvojitě nasazené. Na stavu vám zůstávají dvě.
To samé naproti. Posuneme do spodu. Teď si začneme vybarvovat balíček. Já si nasadím vrstvu z žlutých, stejně tak po jedné gumičce. A přetáhneme všechny fialové gumičky. Posuneme do spodu. Teď si nasadím vrstvu ze zelených gumiček. Stále po jedné. Přetáhneme si žluté gumičky. Posuneme do spodu. Nasadím si modré gumičky. Přetahuji ty zelené. Posuneme do spodu. Znovu zelené gumičky. Přetáhneme modré.
posunu do spodu. Další vrstva bude ze žlutých gumiček. Přetahujeme zelené. Posuneme do spodu. A poslední dvě vrstvy budeme nasazovat z fialových gumiček. Přetahujeme žluté gumičky. Posuneme do spodu. Poslední vrstva. Přetahujeme spodní dvě gumičky. Polovinu posuneme do spodu. A budeme nabírat na dva háčky, jeden pomocný, jeden pevný. Začínáme tady od tohoto druhého prostředního místa. Pokračuje pevný háček. Tvar vypadá dobře. Vy si vyberete dáreček, králíčka, koníka, anebo něco jiného. Já si vyberu tady ty dva dárečky. Oba dva do tady tohoto balíčku krásně vejdou. Obalím je látkou. Oba konce zahnu. Můžete si zajistit gumičkou, ale nemusíte. Vložíte do balíčku prst.
a přitisknete tady tou látkou obalený dáreček a tlačíte proti prstu a opatrně otáčíte balíček. Upravíte. A teď si budeme protahovat provázek. Vyberete si, která barva provázku se vám bude lépe hodit k balíčku. Může to být v barvě některé z gumiček. Já si vyberu tady tu zelenou a budu postupně protahovat. Vytvořím si očko. Pokračuje druhý háček. Opatrně vytáhnu. Srovnáte si tvar. Provázek si rozdělíte tak, aby jedna strana byla kratší a jedna delší. Vytvoříte jeden uzel, stáhnete balíček tak, aby se uzavřel a tady ten delší provázek otočíte kolem balíčku. Kratší stranu překřížíte. A znovu otočíte a uděláte uzel. Provázek může být samozřejmě delší, aby se mohla vytvořit třeba mašlička. To už záleží na vás. Povytáhneme boční strany. Zatáhneme mezery. A dáreček máte hotový, zabalený. Určitě si jich vyrobte více, bude to pod stromečkem vypadat velice hezky. Všem vám gratuluji a opět se s vámi těším u dalšího videa. Ahoj!